Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle video je sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš. A samozřejmě, pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Dobrý, jedem, vole. Tak tady to cítím, kámo, tady to cítím. To se dělá triko, no to doufám, že to cítíš, sekundo. Jak tohle poslední doky, jo? Prvá, já nemám nůž, dobrý. Hahaha, ja? Tak byste to zdrobili, vy slabý kurvy, kámo. Kámo, ty píčo, vy se vyjedete dva na neon prostě. Dobre. Řekni mi, kde byla. A tak jdu. Tak se ani nechtěl portnout. Vtip se zad. Jako doufám, že aspoň plantnete. Oho, puši nejmen, go plant it fast. Morville sent you a friend request. Zajímavý. Tak máj. Máte, ježiš. Ježiš. Co se děláš? Ale kamo. Kamo, ty piša. Může někdo zabít? How can I flash when I'm stunned, man? One more, A main. One more. Right there. Jste v píči. Right there. Reloading. The stun. Bude tam close. Kámo, to je tak strašně volné. Jako můžu to flashnout? Je to flash ne? Flash? Vala, send? Left side, close. No ale do prdela. Tak já to zrabím piča za jakýhokoliv čempa. Rozjehaj, viděl jsi to, co mi stalo? Mě to jako fakt pokoušalo tady. Jako tady ta fejza Nianko je totální raklova, co tady jako robí. Ty pičo, krása. Mala mi to pokoušalo, ale. Zase jsem zajebal. Nevím, jak to funguje ten portal, že jsem prost. Traska, vypadní ze piči. A, spam! Proč jsem dead do píče ten špek? Já, ty to ale smurdu. 105 Reina. Drop, drop. Robs, robs. Já nechci přijít píče o Phantom můj. Jo, ty jsi na Jetsa, já jsem si, já že jsi na Rejně, vole. Má třeba dosah půl mapy, jsou lidi. Ha, chápu, já se jo. Ty máš formě Rejna. Gone, gone. One more, ropes, ropes. Jump down, ropes. Modern, modern, it's main, main. One enemy remaining. Where was she? Oh, no, no, no. Has to my partner a peach egg, whatever. Of course, you say, where are you? Nevím kámo, to jsem tam strašně krásný flik TP, ale tíkej se. Rufy, vole, magor.
Tak dáváš? Tak to dávám random jenom, že jo, vole. No tak můžete jít ultnout do... Okay, I can ult the side, if you want. Co to je za... Ježiš, co to je za ultu, kámo? Tam na půl, potom na těm, že? Jako to je zvlášť ulti na tower. Close. Nevím, co to bylo za ultinu do píčky, kámo. Vyhraj to, skurva. On myslel to mohli, on to neví. Still got it. Destroy. Ježíš, kvůli lost, nole, kámo. Nevím, já nesnáším to bečko, to je strašný raklo pušku. Jo, je to strašný raklo, Renátka. Don't peek, I'm fucking low. Play together. Yes, done. Hold it, come on, hold it to bamboo, so let's go down. FC. Nice. Tak dva fragy, vole. Lepší než nic, tak hlavně. Play, let's play. I think it'll be A, why pro world B. Watch out A, maybe op. Kámo, ty jsem to řekl do piči, nahraj se nějaký trio z Brna. I can flash a win, hold on. Jež to je piča. Good job, sorry. Nice, good job, yeah, sorry. Go plan, bro. Good spike. Grena slow. Jo, jo, jo. Dobrý, já... Ticho. Judge, kámo! Zbraň proběhali trotle, kámo, bez roku. Můžeš mi říct, co mi dali jako by the way? To se asi posral, ne? Já tady byl smog, já jsem nezbyl, ten týdne jsem začal random střed čerefem a z druhýho mi dal hlavu. Kurva, jak Overwatche, ten mi dal. Co ty? Over. Tak nic, jsem nesil ani tohle. Tu kantín. Tower se jmenovala. Tower. Proč dupejte? Tu kantín. Spike down, B. Kantín tower. 1-24. Až for dupe? Nevím, on je vypíčenej. Ne, jestli nevím, tam je to úplně možná líp. Chill, stavr. Kem, já nevím. Když to si hraje na profíka do píči, jako to je lost. Chybu stání, I think. Fully lost. Jo, hlavně, že si tady hraje na profíka a flikuj, no. Ty běva na nulo, kámo. Ano, já bych hodit drone tomu, kámo, tam nechci jít, ty píče. Fade slow. What, you want rotate? Yeah. Oh, right there. Top side. Oh, dead. Dead arena. I'm... Pitch arena up to now, she's catching planet. One enemy remaining. Tower. Pan, hala, my pala, zachváně pala. Wave tower. Čo, jo, jde tam. Já vím, no. Já
Ten v táboru padl. Já s tím dešnou. Zaspějí ultu bryč. Tak ta... Proč by to takhle vejslo? Nevím. Pičo, strašně hangry. Najdeme se nějaký rozumnej port do piče, nebo jaké. One city, behind. One behind us. Nikdo nehodí. Teleport gone. Já jsem v piči, kamo. Já jsem tak v piči, kamo. One ramp, ramp. Right there. Incident jako kot, kamo. Player standing. Just play time, please. Nice. Good job, man. Píč, já jsem trošku zaincidentoval. Play road, brim. Já jsem to strašně myslel. Kopak, Reina, kopak, no. B. One more tower, maybe. One more tower. Tower just a chamber, wala. Thank you, too. Krása, trianár, herru. Mám to jít po farmy, tak Thompson, ty píče vždycky. Já mám se tady. Já jsem omylem moc zoomoval. Zde? Ty pičo, incident na koko. Spike down A. Drop. To je strašně nezvyk do pičí hrát toho Marshalla po tý ulti někam to peslo. Team A. Tam to mi toho. Mravo, ale jako jak jsem pofarmil. Okay. Ty vás. One more. One arcade. Spike planted. Arcade. Nice. Incident at Coco, was he Marshallam? One enemy remaining. Playing light up, hold on, but just defuse. Oh, she's in smoke, Hold it! Nice, well done, guys. Ah, minus para. Just defuse, what the fuck? Pičo, kamo, tady ty zmrny nesnáším. Ha, so funny, ha, sekunda zbývala, tak tam se. Jelej, běž ty magora. Kde se byla myš? Side.
One more ramp, nice. Well done. Rotating. Tak to je loose, přejem, ale... Watch out bridge. Drop, drop, drop. Ropes. Fuck. CT, CT. Ty co má za krsta Reina? To má jako jenom nabit. Last player standing. Spike planted. Tam je syna, tak to bylo. Nádi, boys, let's drop it, please, ulti, no. Aha, okay, no. B. To Viper? Jo, a main, vole, řekl. No píči, pojďme to dohrát, kurva. Rotating, to wait. Tak roll to as well. Good job, come on. Ne, já jsem tam. Kamo, já jsem o něco st... Však kdyby měl tu fade sračku, co tak bylo? Právě to je na venda, piče. Ano. If, yes, if. Launching smoke. Planting B. Yeah. Let's go together. Spike planted. Face your fear! One enemy remaining. This G was heaven. Jo, já jsem chtěl do piče mečem být. Operator, you can get this. Kam se dělá ta Reina? Slam defuse. GG, thanks for the game. Krása, mravo. Thank you guys, thank you. We're played. We're playing everyone. Já to říkal vždycky, jsem prostě nádhernej. Takže ho těm si hru nezapru. Ty jsi prostě krásnej, vole.